Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na všechny typy boxů druhé série Team Sport Extra Ligy od Sportzoo. Máme tu sérii dvojku 2021-2022 a postupně se podíváme na všechny typy boxů, a které Sportzoo vydává, a to jsou Exclusive Box, Premium Box, Blaster Box a Retail Box. Ten Exclusive je ten nejžádanější, kde je pouze vlastně jeden nebo dva balíčky, ve kterém jsou hlavně lepší karty plus pár řadovek, v těch dalších už jsou klasické balíčky po několika kartách. Série jednička u nás měla prodejně celkem úspěch a chceme vlastně od každé série vždycky ukázat, jak ta série vypadá, takže jsme zvolili i sérii dvojku. A vždycky po jednom boxu, nebrali jsme casey a podobně. A co nabízí série dvojka oproti jednice? Myslím si, že malinko slabší checklist, co se týče jmen na základních kartách a tudíž i paralelkách. Na těch lepších kartách už ta jména jsou dobrá. Nechybí a velice oblíbené memorabilie a hlavně unique mark, co jsou vlastně kousky buď písmen nebo lok z dresu. Nově přidaný booklet Star Knight, který vypadá velice zajímavě. Myslím, že je to pěkný počin. A v tom exclusive boxu bychom měli teda jednu memorabilii a jednu podpisovku. Nové inzerty netcam, které vypadají a dosti jako netcam, stejný název ze score, nicméně je to příjemný brankářský insert. Starting lineup, kterých uvidíte opravdu hodně, Around the World, na kterém jsou hráči z jiných zemí, a True Loyalty, a na které nechybí třeba a Jaromír Jágr. Právě některé z těchto insertů mají i podepsané a paralelní varianty. Vlastně u každé varianty a boxu, který budeme otvírat, uvidíte na této straně obrazovky poměry vkládání, abyste měli přehled, a to tady nevyjmenovávám vše, a co můžeme v těch boxech najít. Nebudu to už dále oddalovat, jdem se na to podívat. Tak začneme asi těma lepší, to nejlepšího, a to je Exclusive Box, a postupně půjdeme kdyby dolů s kvalitou a s větším množstvím karet. To určitě vás nejvíc zajímá tenhle box, mě také. Máme uvnitř jeden balíček. A dva. Tak. Dva balíčky dokonce, tak to jsem nevykoukal. Tenké karty. Takže radové karty. Pospíšil, Jaroměřský, Stehlík, Zeman, Pitlík. Pěkné inzerty, starting lineup. Andrušek, Krošejl, Marek Mazanec, Mančiš, Gazda, a máme inzerty Around the World, a Estefan, Robertson, Godla, přilepené, Rieger, McCormick, Landon Bow, a ruky je Kremláček z Plzně, Svoboda ze Zlína, Routa, Kladno, a Tomek Sparta, inzerty netkem, Strmeň, Klouček, Klimeš, a True Loyalty je Lukáš Klimeš z Komety, a na konci je Jaromír Jágr. Moc hezky. Tak. A v tom druhém balíčku tady předpokládám budou ty lepší kousky. Zajímavě řešeno. Takže naše goldka je Martin Weinhold. 10 z 19, True Loyalty 26 z 35, Viktor Hýbl z Litvinova, podpis je Jonáš Jobánek, ruký premiér, podpis
29,49. A tady máme krásnou kartu Roman Polák Unique Mark 2 z 2. Tak to je paráda. To jsme odstartovali dobře. Silná karta Unique Mark 2 z 2 Roman Polák. To vlastně logo Vítkovic. Na druhé kartě by mělo být se to a druhá část, takže to je velká trefa, to mám radost. Romana Poláka jsme měli vlastně podepsanou jersey, myslím, první sérii, takže paráda. To by si zasloužilo tady někde doprostřed a David Stál Blue do 149 nováček. Takže podpis a parálka byly nováčkovské. No, tak to bylo super. Roman Polák, Jaromír Jágr na insertu. A teď si dáme tady premium box. Deset balíčků, deseti kartách. Klasické otvírání. Já úplně, já jsem to nevyloupil tak, jak se to má. Vidíte, balíčky máme tady dozadu. A jdem už na klasiku. Skel, Jandus, Kunc, Zahradníček, Raška. A starting lineup. Zirkals a Dominik Frodo. Landon Bow na Netcam, Manchis opět na Around the World a Tomáš Filipy na True Wealthy. Ty se mi líbí, ty True Wealthy. A jdeme na další balíček. Vinyl, Dočekal, Zeman, Coleman, Stehlík, Ordoš, Dočkin, starting lineup. Stál nováček, Around the World Flick a naše první red parálka a je to 5 energie, je to Kracík 26 ze 49. Kurovský, Maťuškin, Indra, Střížek, Šalda, Gazda, Krošejl, Netcam, Frodo, Bindulis, Round the World a Forman, Loyalty. Kusko, Burian, Lakatoš, Osmík, Skoliev, Flek, Zdráhal, Chludil, Maje a druhá limited red edition je Vojtěch Tomeček z Olomouce 8 ze 49. Luhoš, Bílek, Toman, Mikiska, Strejček, Moravčík a Gulaš starting lineup, David Routa ruky premiér, Netcam Libor Kašík a Miloš Kelemen Round the World. Rašner, Pitule, Hrádek, Christoph, Kaspar, Krištof a Ondráček lineup, Donahy, Around the World, Stuart Thomas, Percy, Around the World, a hezky, hezky, tady plníme duhu. David Stál, podpis do ruky premiér do 49 a hnedka první podpis do 149, brankář Kladna, hezky, moc pěkná karta. Jsem si říkal, že to začíná být trochu nuda, ten premium box a dneska takovýhle krásný podpis.
Americe samozřejmě jako první číslo v tom limitu toho podpisu ještě u nováčka má vlastně jako takový punc toho, že je to vlastně ještě jako první z těch 49. Svoboda, Lamper, Lindberg, Karafiát, Strmeň, Kodítek, starting lineup, Mikuš, Stohansl, Rocky Premier, Around the World, Jeremy Blaine a další limit tentokrát je Lukáš Chludil, Rocky Premier ze Zlína, 31 ze 49. Holec, Šidlík, Hajný, Lata, Kolár, Kundrátek, Blaine, starting lineup, Adam Klapka, Rookie Premier, Around the World, Milan Jurčina a další energie na limitu. Měl začít sbírat asi Tomáš Mikuš, 39 49 ze 4 limitovaných paralelek máme 3x energii. Tak doufám, že na to budu mít dostatek energie. Tak, poslední dva balíčky premium boxu. Tak, Buďko, Klimek, Chaluba, Lang, Filman, Bartejs a Fleck, starting lineup, Klimeš, Netkam, Marcinko, Around the World a True Loyalty, Radek Smoleňák. A poslední balíček je tlustší. Uvidíme, co schovává. Vojtěch Tomášek, Karacík, Jandus, Hanousek, Mik Hasenok, Roman Horák a Dominik Lakatoš, dobrá jména, starting line, Bičevskis, Around the World, Dennis Robertson, Around the World a náš. A máme tady memorabily, game jersey a je to Petr Vrána. A teda, nevím, co je to za kousek. S kouskem dresu, no. Tady jsou nějaká jména, syrový, šarcec. Nějaká reklama, nevím. Limit 22,75. Třinecký kapitán Petr Vrána. To nebylo špatné, hezký podpis kolenského brankáře a Petr Vrána na memo a přejdeme teda na Blaster, který je taky v podobném balení jak Premium Box a nakonec si necháme retail, kde teda by to mělo být hodně už řadových karet. Stranu máme trochu promáčky, tak to bylo určitě nějaký signál, že tam nic není. Jestli mám srandu. Tak, jdem na to, co pak nám může nabídnout Blaster. Přibyl, Filman, Dvoráček, Mančiš, Mikuš, starting lineup, Krištof Lang Premier, Around the World, Andrej Kolár a Petr Kalina z Hradce do 99, tohle je teda Blue Paralka, Toman, Indra, Kanter, David Musil, Tomáš Forst, Pavel Matěj, Rookie Premier, Martin Marinčin, Round the World a Blue je Patrix Zabusovs, 28 z 99. Chalupa, Veselý, Strnad, Bartejs, Smoleňák, Netkam, Miroslav Svoboda, Tomáš Marcinko, Around the World a True Loyalty, Libor Kašík, Kracík, Maťuškin, Mikliš, Černý a Krenželok, Lukáš Kudíl Premiér, Ruký a Daniel Dolejš Netkam a Adam Janošík, slovenský Around the World. Poslední dva balíčky tuším Blasteru. A tady máme skládačku Tipsport. Poskládáte vlastně, se sbírají všech 9 dílků a získají kartičku
podpisem Osmík, Šturc, Primula, Alexander Salák, vypadá hezky, Bindulis na starting lineup, Netkem, Libor Kašík, Petr Čerešňák Around the World a True Loyalty z Kladna je Tomáš Plekanec. Je to vidět na konci. Kaňák, Flynn, Zygmunt, Řepík, Jaromír Jágr na starting lineup, je určitě super. Ondřej Baláš, rookie premiér, Dani Kristo, Around the World. A tady máme game jersey. Taky opět, tady to je takový zvláštní kousek. A je to Dominik Hrachovina, takže je taky super. Brankář motoru, 33 ze 75. Kousky jsou zvláštní, starting lineup Jaromíra. Bude velký zájem. Karty samozřejmě budou v aukcích na webu. Od 25 korun všechno. Řadovky formou kupte za 6 korun. Takže to byl Blaster. A poslední je tady Retail. To je vlastně plněné. Jinak je tam 6 karet, tak se podíváme, co tam všechno bude. Jestli nás tady ještě něco překvapí. Soloviev, Showstyle, Mikliš, Ferenc, Kundrátek a Limit, motor modrý 52 z 99, Jan Strmeň, tak to je hezké. Šalda, Flynn, Zbořil, Stehlík, Smoleňák a Bohumil Jank, 56 z 99. Šír, Pitule, Lampar, Lintulimi, Libor Kašík starting lineup a Marcinko Around the World. Pitlík, Burian, Mikašenok, Rychlovský, Matěj Bliml a Dominik Frodl na netkám. Soloviev, Šukel, Mikuš, Pospíšil, Gazda a starting lineup a Patrik Fajman, rookie premiér. Konrád, Holec, Kantner, Štych, Tin Zaťový starting lineup a Matěj Tomek netkem. Na další kousek skladačky, tokrát prostřední bych typoval, s Davidem Krejčím. Veselý, Kurovský, Hajný, Zahradníček, Bindulis a rookie premiér Adamec. No, to snad tady poskládáme. Dílek číslo 6. Strmeň, Jandus, Vejnohold, Mikiska a Marek Mazanec a Pavel Matěj. Venkerbez, Dvořáček, Kolman, Havelka, Krošel starting lineup a Vít Jiskra, premiér. Vincour, Matuškin, Kofroň, Gaspar, Godla a starting lineup a Daniel Herčík, premiér ruký. Doudera, Jeřábek, Kuťák, Přibyl, Plutnár starting lineup a opět Janošík na Around the World. Kolář, Venkerbec, Roman, Lata, Michal Řepík, ten ještě nebyl starting lineup, ale Marinčín na Around the World už byl. Filman, Veselý, Svoboda, Šidlík, Ondrušek starting lineup a McCormack Around the World. Konrád, Kracík, Kunc, Šturc, Hlava a Dialoga Around the World. Maje, Linter, Toman, Raška, Kodítek a Kristo. Bílek, Lakatoš, Hrádek, Mikašenok, Lakatoš pozdruje na insertu tentokrát a Bindulis Around the World. Vincour, Bučko, Schwarz, Musil, Petr Varána na starting lineup a Robert Bukart Around the World. Fliman, Strna, Rašner, Megi, Petr Kváča, brankář a True Loyalty Tomáš Plekanec, ten se opakovat může. Stejně tak jeho starší kolega. Strmeň, Matyáš, Osmík, Kolman starting lineup,
Stewart, Thomas Percy a True Loyalty Jan Knotek. Zabroc, Kolář, Kofer, Mikiska, Filip Novotný. A je tady podpis. Around the World podpis, David Grieger ze Slovenska. Není limitovaný. Hezky. A tady místo té Goldky. Miškář, Jandus, Kalina, Kaňák, Jan Hruška a Blue Adam Raška do 99, konkrétně 39 z 99. Šáda, Tomeček, Hanousek, Lang, Giorgio Estefan, Starting Lineup a Petr Čerešňák, Around the World. Majet, Pitule, Burian, Šáda, Netkam, Petr Kváča a Starting Lineup na konci, Aaron Irving. Zabu, Sovs, Kusko, Suchý, Šedivý, Andrej Mikliš a Netkam Marek Mazanec. Takže máme spoustu řadových karet, které zpracujeme, samozřejmě inzerty a dokonce i teda a tři podpisy a tři memorabilie, což je fajn. Váčkovské podpisy Davida Stáhla a Jonáši Jobánka. 49. David Grieger, Around the World podpis. Dvě memo. Jersey. Game Jersey, Dominik Hrachovina a Petr Vrána. Brámena. No a největším hitem samozřejmě z exkluziv boxu tato Unique Mark Romana Poláka. A tak to byla Tipsport Extraliga. Všechny karty, co jste mohli vidět ve videu, se objeví zároveň s tímto videem na našem webu absolutkartkolektor.cz a pro jejich nákup vám stačí free účet, nemusíte mít žádný splacených účtů. A řadové karty budou formou kup teď od 6 korun a všechny lepší karty, inzerty, memorabilie a podpisy budou formou aukce a všechny od 25 korun. Tím, že těch karet je hodně, hlavně některých těch inzertů, tak vystavíme po jednom kusu a aukce rozdělíme, že ty nejlepší karty dáme první den a ty další karty postupně v dalších dnech. A po vyhrání aukce máte čas 3 týdny, kdy můžete nakupovat další karty, máme skoro 80 000 karet v nabídce a můžete vlastně po dobu 3 týdnů nakupovat v nákupním košíku, je to závazný nákup, karta se vám označí zeleně a nikdo jiný už ji koupit nemůže a vy můžete zatím dále nakupovat z karet, co jsou v nabídce, až se rozhodnete si zásilku poslat, dáte dokončit nákup a vytvoří se vám transakce. Je to právě z důvodu, že furt přidáváme nové karty, jsou další aukce a nemusíte žádat o spojení objednávek nebo výpočet poštovní, všechno se to dělá automaticky. Kromě toho, že ty karty budou k dispozici, tu máme prvá soutěž a soutěž se týká všech našich videí na YouTube. Je vlastně na celý měsíc, sčítají se vaše hlasy z každého videa, takže když odpovíte na můj dotaz ve videu v komentáři pod tímto videem, získáváte jeden hlas do závěrečného losování o box a tento měsíc soutěžíme o Pacific Adrenaline 2002 Hobby a moje dnešní otázka zní, jak se vám doposavat líbí produkce sportzů na našem trhu? Můj osobní názor je, já jsem měl rád OFS, ale sportzů má zase jiné karty, takové modernější, sice se to malinko opakuje a viděl bych to ideálně, kdyby působily obě dvě firmy a sportzů dělá tady tu sérii jedničku, dvojku a OFS by dělala takové luxusnější série zaměřené na vlastně víc na design těch karet a na memorabily a podobně. Takže já budu rád za váš názor, budu se snažit zapojit do diskuze a budu se na vás těšit příště u dalších videí. Nezapomeňte dát odběr a nezapomeňte dát like a to je ode mě vše. Mějte se krásně, ahoj.